Po zápasového rozhovoru vítám nejlepšího hráče domácích, Matěje Ševčíka. Co je potřeba změnit do zítra, abyste vyhráli? Určitě koncovku. Od nás to dneska byla taktická prohra, stejně jako minulý týden v sobotu. Zítra to zase otočíme a dotáhneme sérii až do 5. zápasu. My jsme jako olivy, to nejlepší z nás dostanete až pod tlakem. Díky moc, ať se zítra daří. Taky děkuju. Po zápasového rozhovoru vítám trenéra domácích Martina Kubalíka. Co je potřeba zlepšit do zítřejšího utkání, aby to vyšlo? Potřeba zlepšit mentální nastavení, no. V hlavách jsme tam nebyli. Je to prostě florbal, naštěstí je jedno, kolik je výsledek, soupeř má druhý bod a my se zítra pokusíme o nápravu. Děkuju a hodně štěstí. Díky moc. U pozápasového rozhovoru vítám nejlepšího hráče hostujících, Adama Jiříčka. Jak hodnotíš dnešní utkání? Dnešní utkání hodnotím výborně, protože to skončilo 10-0 pro nás, takže za mě super výsledek a doufám, že zítra navážeme na dnešní výkon, kdy jsme byli dopředu superoví, dozadu superoví, takže dneska všechno super, nebylo tam nic špatně, takže doufám, že zítra to předvedeme taky. Díky, ať se daří. Díky. U zápasového rozhovoru vítám trenéra hostujícího týmu Jana Holovku. Tak jak hodnotíte dnešní utkání? Tak musím hodnotit velice kladně. Vyhráli jsme jednoznačně 10-0, zaslouženě. Jsem rád, že jsme k tomu přistoupili úplně v jiném modu než druhý zápas v neděli u nás doma. A je vidět, že když prostě hrajeme na 100% v hlavě i nasazením, tak nemůžeme prohrát. Díky moc, ať se daří. Díky.